dvě hodiny týdny. A začneme. Jak víte, jsme tady ve zvláštní škole, která je nová, dostavená hodně v létě. Je úplně nová, tak prosím vás, potřebujeme jít trochu šetřit. Ano, správně, nezničit tuto školu. Dáme tam tu platinu. V rámci našeho oficiálního programu, až předám slovo, kolega Bohdan vám něco poví o této škole. Je to součást naší akce. Dobře, jestli to ředitel školy. A pro zajímavé informace. Plus odpoledne pro zájemce Bohdan udělá exkurzi po školních pozemcích okolo školy pro ty, kdo budou vidět. Jsou tady různé výcvikové postoje pro lidi, kteří nevidí nebo vidí špatně. Takže všechno vám Bohdan vysvětlí. A ještě v této škole, jak vidíte, probíhá aktivita, pokud jste viděli leták u pokladny, sbírání plastových uzávěrů. Mám tady vzorek, kam jsem ho dal. To je vzorek, plastový uzávěr od lávy a tamto na židli, na chodbě, je připravená krabice, tam můžete své vršky brát. Použijte vršky. Můžou být jiné barvy. Můžou být jakékoliv barvy, pokud to budou plastové vršky od lávy PET. Tak to bylo o té škole, ale jak tady Bohdan dopozoruje, možná tady někteří ne všichni rozumí česky, jsou Alzo a je Bohdan Bohdan, který Bohdan je, myslí svoje, very new school, and my Bohdan will say you several words or sentences about it later. Tak, let's proceed to another point. Garbage, odpad. Bohdan nachystal dva pytle. Jeden pytel je na mixovaný odpad a druhý pytel je speciálně na plast. Tím jak tu sok, odsak, for garbage, one is for plast and another is mixed for all. Takže, ano. On the corridor we have kitchen bar, there is microwave and wet pin for water. Na chodbě máme jídelní čas s mikrovlnkou a s naplňkovici na vodu. Je tam jenom jedna zásuvka, tak se to musí samozřejmě přepínat. There is only one socket, like she. Bohdan just now told me he has a special tool for it. So we probably will get it. Paper for toilet. If there will be no more paper, Bohdan will give you another. So please ask Bohdan about toilet paper. A kdo nerozuměl, tak prosím vás, toaletní papír vydává Bohdan, pokud jde na základě. Kdo vydává jídlo? Je to ručníky. Tak správná otázka a odpověď je nikdo. Co jste si nepřijeli, co nemáte? Takže pohyb po škole. Máme několik vymezených prostor tady. Nemá se vstupovat nikam jinam. To se vás všichni už pochopili, asi kde máme akci. Ví, jak použít výtah. A schodiště je doporučené používat pouze na tamhleté straně. Schodiště, staircase, please use only wet one. Not wet one. On the first floor is a corridor leading to another part of school. Where is forbidden to entry? In night we have one stranger. Oh, I did a ground floor. It is the first floor. We have somebody who in night over obstacles. Oh, he went over the obstacles
Fruhr, protože přijede parta ze... Ne, za Kuklencu, ale znaky bezpečnostní služby. Plus volá se školník z domu, do školy by došel. Takže to není žádná legrace. Tak prosím vás, nestupujte do uzavřených chodeb. Neštěvíme školní. Informace z dnešního rána. Ze včerejšího odpoledne, to jsme se dozvěděli včera po příchodu do školy, voda není moc pitná, radejček. V důsledku míchání studené vody a teplé. Po převaření má být perfektně pitná. Nicméně, my budeme dodávat vodu do kuchyňské chodby. Vlastním silami, pokud má někde zamčenou místnost, kde může čerpat vodu, která je poměrně na tyhle poměry. To není žádná legrace. Není čo se smějete. No to je všechno o škole. Takže necháme školu bokem a družte věci ohledně naší akce. Takže, až tady skončíme mluvit, já a Bohdan, vykonáme, nebo doporučujeme vykonat obřad zápisu do listiny přítomny plus upuštění příspěvku na online školy. After the review and of speaking, we will start sacred ritual to entry of visitor on list and pay some small fee. Some small money. I hope understood everybody who is above. A máte dobrou zprávu. Náš kamarád Jirka přinesl několik... Náš kamarád Jirka přinesl několik disketových mechanik USB rozhraní pro rozebrání. To na to volné. Poděkujte Jirkovi za momentálně v krabici na stoliku s listinou přítomných. A stojí tam Jirka a říká, že z původní 18 zbývá pouze 5. Já doufám, že nedojde ke krvé prolití. Opravdu, že je před chvíli nám plná krvice. Pokud dojde ke krvé prolití, tak prosím mimo koberec. Krvé prolití nedělá na krvice, pokud máš to tady ani USB, učím se tak na jiném papě. Ty si musíš volet za pár tisíc k tomu koupit. Protože jim bude číst pak jenom něco. Prostě ty ani otroky, který by tam všechno bude se na nás vyčistili. A v tomto rohu, na klavíru, v oblasti klavíru, je systém pro real-time text. Zapisujte své pocity, jak je parádní. Ještě tam zajímavé věci. A ať je ten real-time text bohatější. Čím delší bude, začít na to větší kométa. So, in fact, we have computer with real-time text, please make entry. What do you feel? Yes? Please use computer for real-time text, but not with music instruments. They are expensive and they are not supposed. Ještě máme. A prostě český, jak řekl na Bogdan, nepušte nám tyhle ty nástroje, které by jsou naše, jsou velmi drahé. Dobrá, teď mám pro vás dotaz. Je tady větší množství zájemců o veřejnou přednášku o velmi vzácné
nádherném stroji, nebo ne v zástupovém skvělém stroji, s názvem Pajuby, který je on SP. Máme tady už několikátého uživatele Krise z Německa, který by to přednášku na požádání vykonal v odpoledních hodinách u projektoru Lokáře. Takže prosím vás, zvedněte ruce, kdo by chtěl vybrat tu přednášku o stroji Pajuby. Já si budu nějak vždycky do přednášku. Ale kdo by chtěl, může to být větší, ne? Vzhledem. Takže tak to je více lidí, než by se vyšli ke stolu, takže uděláme potom odpoledne veřejnou přednášku. Máme tady uživatele Honzu, který si koupil loni od Lotarka Plusku zajímavou věc, která se jmenuje emulátor disketové mechaniky, která je mimo jiné použitelná i na strojích Atari ST s určitými omezeními nebo podmínkami. Chcete mít veřejnou přednášku na projektoru od Honzy ohledně emulátoru hardwareové mechaniky koupenou od Lotarka? Ruce nahoru, kdo chce mít tuto přednášku. A Honzo, budeš mi přednášku, to máš hodnost. Tak, who didn't understand, I just asked who want to see public presentation about Hedward Emulation of emulator of floppy disk, right? Pro Lotarek, nebo Lotarek, kde vůbec to spravedl. Vej, Honza Šuka. Also there will be afternoon presentation of Pajuby by Chris. Co se týče oběda, na tohle bolcu na rohu u zastávky železniční je restaurace u Lanči. Podaříte školy, se mi dobře vaří, takže tam můžete jít na oběd. Vej, jsem se tam rám, obe kolonu. Jsou omedle, vyrazit co pomalu. Relevant station. O, půjdejme. A vej, jsem se to být good meal. Tvoje kafe bych si taky dal, teda. Kafe. Tomorrow, a kdo má chuť na pizzu, tak se obrátí na Honzu Čupku, který ví všechno o kupování pizzy. Já to nevím vůbec nic. Půl vám pizza, pizz, nás, Jan Čupka. A bohuji. A to je důležitá zpráva. Great news. On this party. There will be relays of this mark flop number 56. Yes, yes. Where is who is it? Ah, Panda. Panda Vicky. Maybe you saw him work on it yesterday and today morning. He worked and worked till end. Takže magazín Flop číslo 56 bude dostupný ve formátě souboru ATR. Na mém počítači je dostupný Flop. To jsem neviděl. Tak jo, my portal Flop is available on my own PC notebook. I didn't know it. It is strange. I forget. Thank you, Buddha. We have a game room station. We have a few stations. One is corner. There is a shooting game. And a game with snowman on a game machine that's ahead. So, who won can join competition and write your points on lists. Place, what's a kind of list? I see only one. Strange. I don't remember. A review of the list. Takže máme teď během soutěže. Jedna je
Tak jo, takže Bohdan vám teďka řekne informace o této škole. Bohdan byl Seniu, Info, Mapu, Jusku, Info, Dan. Děkuji, jak bylo předosláno, musím přeznat ke svému hlasu, pokud ještě někdo poslouchá představit krátce na komplex, v kterém se nacházíme. If somebody still is listening, try to describe the complex of buildings where we just are. Jde o zbrusunovou budovu školy profesora Jurského, která byla založena v roce 1954. It's a new building of elementary school of Professor Jurský, which was founded in 1954. Toto je jejich třetí budova. Já sám jsem jako školu navštěvoval, když jich bylo v předchozí době. This is the third building and I attended the school when it was in the second building, in the town of the Dodal. To ještě bylo v Dodalu. Škola není zvláštní, jo? Není to zvláštní škola, já nejsem absolutně zvláštní škola. Je to běžná základní škola, specializovaná na žáky se zrakovými radary. This school is specialized for pupils visually impaired, even blind. Tato budova byla kolaudovaná v srpnu loňského roku a učí se v ní od září loňského kalendářního roku, takže to také vyčkodí do této budovy. The building was finished in August last year and it's used as a school from the September 2012, so this is the first school year. Takže ještě jednou poprosím, všechno to zařízení musím, že budete ohledu plně a zkuste nic nepoškodit, protože jinak už by nás se mohli nepustili. Já si myslím, že je to poměrně dobré místo pro reakci, takže pokud bude zájem, tak bych to tady rád se někdy zamluvil na další ateliéry. So please, the building is new, or equipment is new, please use it with care and do not damage anything here, because I would like to prepare other events, and some will be damaged, they will not let me think about it later. Protože je to škola pro zrakově handicapované, jsou tady některé speciální věci, například na to, až jste si mohli všimnout vodící lidí, tak jsou tady některé prostředky na volnočasové aktivity, způsobené hmatovým způsobem, například šachy magnetické, nebo pro šachy. A stojí na speciální slepeckou hru, zvanou showdown, kterou si mohu vyzkoušet s chlapkami na očích i vidící. Máme k tomu všechny ty nástroje, pálky, míčky, takže pokud budete mít zájem, obou slepí budou muset showdown ve stoli, můžeme vám ukázat něco pro někteří, když včera zkoušeli, jsou zasvěceni. Jo, to je tam mexický ty hry. So, because this school is designed for visually impaired, there are some details and things for non-school activities designed for blind, like plastic chairs and special game called showdown. The tables for showdown are in both sleeping rooms.
If you would like to try how to play shogun, just ask me and I can show you. Na závěr komplex té školy je poměrně velký, jak už bylo řečeno odpoledne, si můžeme dělat krátkou ukázku po exteriérech. Budova je jedna ta stupní, v které jsme my, dál následuje budova s třídami a potom ještě další dvě křídla, jedno, v kterém je jídelna a interna a další, v kterém je tělocvičení. So the complex of the building is of this entrance building where we are. Next to it is a building for classroom. And in the last part of the complex there are the hall for physical exercises and rooms for sleeping. To obrovská álka, to je tady utrhnou pořád. To bylo 20 let prostě. Něco takovýhle, ale to bylo jako tam jsou kartonky, jako to stě nazvěno. Vrně zatím přijde další případné vytvořit to vytvořit. And if you have any questions about the building in the school, ask me. Thank you. Předávám slovo zpátky Antonovi. A když by mohla? Mám na vás poslední otázku v opisané části. Chce někdo vystoupit na pódium a sdělí nějakou informaci ostatním, pokud je možnost, všichni poslouchají. Want somebody and hear and say or to all something? Ah, Bogdan se hlásí. Takže nikdo nechce využít toto báječné příležitosti, mluvíte jen těm všem domážděným a sdělit jim parádní věci, o tady, co vytvořili, co plánují, co chystají. Je tady Petr Libo, který chystá akci v České Budějovici a synovi. Thomas, would you say something to all? Takže, Bogdan ještě něco chce říct, a pak to dokončíme. Když se budete tady po té budově pohybovat a uvidíte nějakou chodbu, která je zatrasená židlemi, a jsou tam ještě pásky bezpečnosti, prosím vás, nechoďte tam. A druhá věc. Kdybyste náhodou tady v té budově viděli nějakou zatrasenou chodbu, jak jsou tam pásky a zákazy vstupu, nechoďte tam. Vím, že to mohlo znít, jako by to bylo to samé, ale bylo to tak důležité, že za to chtělo zdůraznit dvakrát. So, please, when walking in this building, when you see a corridor barricaded with chairs and strips and no entrance and alarm signs, please don't go there. And if you go a closed corridor with strips and warning text, please don't go there. I think this should look like one thing, but it's so important that I repeated it twice. Thank you. Ano, jak správně znovu připomíná to, ta péče o ten koberec zahrnuje i předůvky, co už asi všechno bylo vyhodnáhodné. Jsou tam ty návrhy, které jsem koupil víc než žádostní ty spoluorganizátory, protože jenom se nikdo nepoužil, takže jste to vyskočil. So, nobody has a last possibility for now. Chukai, do you want to say something? No. Chukai, I'm telling something. Sure. Petr Stendy, will you say something here? Petr Stendy is greeting everybody. So, I will end this. After we will end it, we will start a ritual, sacred ritual, to put the inquisitors on this.
Takže začneme následně poslat with this all.